Tady tím oplem, opl Vectra, bychom měli jet k moři, tak jsem si říkal, že bych tu jízdu mohl natočit. Tady se jezdí vlevo, úplně jinak než u nás. Tak by to mohl být takový zajímavý videoblog, no uvidíme. No a podívejte se, tady je ten opl, to řízení na druhé straně. A původně jsem si říkal, že bych to řídil já. No ale dcera nebyla moc nadšená. Pojď. Táta to jde nastartovat. My nemáme sedačku. Máme sedačku. Jenom jednu. Tu, tady, tak ho dáme sem. Jo, já jdu sednout. Ty budeš mít ještě taky sedačku? A tak se uvolila, že ji můžu natočit, jak řídí ona. Tak tady vidíte. Ty to ukazuješ na mě, dědo. No to jenom je. To máme a pořád trošku obavu. Že jí moc natáčím, ale já jsem to teda trošku posunul. Chtěl jsem tam i zachytit, jak ona bravurně tady v tom Dublinu jezdí a řídí, i když je to úplně jinak než u nás. Já jsem si to teda chvilku nedovedl představit, že bych takhle jednoduše tady jel a řídil to teda po druhé straně. Jako chvilku tu představu, že bych někde na té rovince a tak dál jel bez problému, to by asi šlo, ale jakmile na křižovatce se najednou ty auta začnou na vás řítit z úplně jiných směrů, než jste zvyklí, no tak to se mně zdálo dost nebezpečné a říkal jsem si, nechtěl bych jim tady způsobit nějakou nehodu. Tak bude lepší, když vám tady natočím tu jízdu tak, jak to řídí dcera, když tam jezdí s těmi dětmi do školky a na nákupy. No a dneska jsme si řekli, že je prostě krásné počasí, což tady v Irsku není normální, takhle slunečno. Tady prý nebývá často. Takže jedeme k moři a podívat se, jestli tam vůbec nějaké to moře uvidíme. No zrovna teď se můžete dívat na té křižovatce. Ty to tady na mě mířit moc. Ne, to je normálně. Kde to je? Jenom, no to nemůžu, to by se právě... Až tam? Tak to uvidíme, co z toho bude. Ty tam vidíš i mě takhle? Ne. Dědo, ukaž to. Jenom volant a tady vpředu. To by musel vzít teda na kolení. No. Jo, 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 jo. No tak pořád tady byly ty obavy dědo, to je. Z toho, abych dceru nenatáčel,
Ona říkala, že jenom mám natočit tu jízdu. Tak já jsem musel takhle trošku ten směr té kamery poopravit. No. A podívejte se, auta nás míjejí na druhé straně. No. To je pro řidiče, který jezdil x desítek let opačně. Nepochopitelné, že se takhle auta mají míjet. Teď tady dokonce nějaký nákladní vůz vyjížděl z parkoviště, tak jsme mu dali přednost. No a můžete tady sledovat, tak trošku já tu kameru nemám tady moc vysoko a tak nějak se budu snažit to alespoň trochu zachytit, abyste si mohli udělat obrázek, jak jsme tady projížděli tím Dublinem. A pojedeme úplně středem Dublinu. Děti tam měli docela radost v tom autě a jásali. Takže si můžete poslechnout, jak ta naše cesta probíhala neskutečně zábavně, že to opravdu bylo taková zvuková kulisa, jak říká manželka. No já tady vždycky pozoruju rád ty křižovatky, jak oni to tady mají trošku jinak. Oni dokonce i tu jeden ten semafor mají naproti v tom rohu, což má jako signalizovat, abyste si nemuseli dělat ty starosti, takže nezastavujete přímo u semaforu, ale díváte se přes celou křižovatku. A taky tady vidíte ty autobusy, které jsou na patro. Je to podobné jako v tom Londýně, ale tady jsou trošku v jiných barvách, aby se to odlišilo asi, a ten Dublin je tak trošku jiné město než ten Londýn, tak proto i ty autobusy nejsou červené, ale jsou takové, jak je tady můžete vidět, jak jsme je minuli. Dokonce tam uvidíme i nějakou tramvaj. Já jsem myslel, že těch tramvají tady jezdí hodně, ale ona dcera říkala, že tady jezdí bohužel jenom jedna linka. A to z toho severního do toho jižního Dublinu bylo zprovozněno teprve nedávno, před několika lety. Tady se vlastně ten Dublin rozděluje na dvě části, severní Dublin a jižní Dublin. A oni tady říkají, že v tom severním Dublinu je to taková horší oblast. A tam prý by bydlet nechtěli, takže to jenom, že je to tam, když se přijde, tak si musíte dávat na věci pozor, aby vás někdo neokradl. My tady takhle na to de facto u nás nejsme zvyklí. My to tady máme všechno, i když taky jsou oblasti, kam byste se třeba radši nevydávali, ale není to tak rozlišeno. No, tady jsme na křižovatce. Teď to zrovna tam nějaký cyklista projel a vidíte, můžete se podívat, jak ty semafory tady fungují. Dcera si tam zapla i navigaci, aby jsme neměli při tom průjezdu přes ten Dublin problém. Vidíte, že třeba oranžová na těch semaforech svítí směrem dolů jako velice krátce, ale zase opačně je to delší než u nás, takže máte víc času tou křižovatkou v pohodě projet. Takže zase vidíte ty semafory, že jsou tam třeba dva semafory, jeden upozorňuje před a druhý za křižovatkou, no, což jsem tak nad tím koukal, teď nám tam zrovna blikla červená. A vidíte tam, že červená je i kousek dál, to aby byl asi přehled
No já jsem tady ten úsek a tady jak jsme projížděli tím Dublinem, tak jsem to tam nechal takhle celé, protože jak mě tam píšete, je někdy těžké, každý se podívá na něco jiného, když tak se to video dá také posunout, takže si to můžete teďka s námi takhle projet celý ten Dublin až k tomu moři. To, co tam mluví, to je ta navigace, která nás bude občas navigovat. Má, celá to má v mobilu, takže ona to takhle jednoduše si tam jenom zapne. On tady ten Opel nám trošku stávkoval, když jsme přiletěli a měli jsme z letiště odjet, tak nějak vypověděl službu, takže jsme tak trošku měli i obavu, jestli to v pohodě teď projedeme a ta cesta tím středem Dublinu je lepší, ono se tam přidá i po dálnici, ale to je nějaká delší zajišťka. Tady dokonce jsou vidět i ty nějaké ty historické budovy, možná je to nějaký ten kostel toho svatého Patrika. A podívejte se, podjíždíme. Takové nádherné památky. No a už myslím, že jsme hodně uprostřed toho Dublinu, zase další křižovatka. Tamhle nějaké ty patrové autobusy vidím v dálce. A myslím, že pojedeme kolem té řeky, která rozděluje ten Dublin na ty dvě části. A jak jsem říkal, jsou ty části takové, že v tom jižním Dublinu je to taková lepší část toho Dublinu, kde prý se žije lépe a bezpečněji. Takže tady zase křižovatka a zabočíme doprava. Tady jsou takové ty zóny, kde se jezdí hodně pomalu. Takže je to tady, jak jsem říkal, jdeme kolem té řeky, která ten Dublin rozděluje. A můžete se podívat, že tady ta rychlost a teď bude kolem, já jsem se tam díval, že jsou tam nějaké ty zóny 30 km v hodině jenom, takže pojedeme hodně pomalu. Já jsem původně chtěl ten úsek, jak jsem říkal, jet sám, ale teď, když se tak na to dívám, tak by to určitě nebyla úplně ideální volba. Teď se podívejte, moje dcera si poklepává na tom volantu úplně stejně, jako když jsem nedávno natáčel nějaký ten blok a tam jsem se díval, jak to řídím já. Já jsem do toho Adamova a taky jsem si tam na tom volantu na tou rukou poklepával a dělal různé ty gesta. Takže já se teďka dívám, jak to vlastně tady v tom Dublinu projíždíme a jak to ta moje dcera řídí to auto bravurně, což jsem jí musel dát za pravdu, že se tady opravdu na to, že jezdila nebo jezdí, když přijede k nám po opačné straně a nedělají to žádné problémy, tak tady v tom Dublinu jezdí na opačnou stranu a taky to nedělá žádné problémy. Dokonce jsem si říkal, že když to tak vidím, že prý, proč se de facto nejezdí
vlevo v celé Evropě, že by to asi neměl být problém, no ale jsou taky ty úvahy, že by, kdyby se to předělalo, tak by to bylo jednotné. Tady to, ta jízda vlevo, zase jsem to tam viděl, ty gesta na tom volantu, no podívejte se. No tak je to moje dcera, že jo, tak asi by to mělo být podobné při tom řízení. No a projedeme ten střed toho Dublinu a měli bychom už za chvíli, a nebude to dlouho trvat, být u toho moře. Já jsem to plánoval, že by to měla být nějaká půlhodinka. Já mám záznam v té kameře na nějakou tu půlhodinku, takže to snad vyjde. Tady zrovna projel ten autobus před chvilkou a žluto-modrý. A takových tady v Dublinu jezdí hodně. To jsem si teda všiml, že ta autobusová doprava je tady maximálně rozšířená. A pak tady mají ještě nějaké takové, jako když metro, ale je to taková nadzemní dráha. Zase nám tam povídala ta navigace. Jako z mého pohledu je to obdivuhodné, že tamhle je vidět ta dráha, nebo to metro, nebo jak by se to dalo říct, nadzemní dráha, ono to není metro, ono to jezdí nad zemí, ale je to podobné té dopravě, jako je u nás například to metro. No a taky jsem říkal, že tam uvidíme tu tramvaj, tak já se na ní tady chystám, že vám to tam ohlásím, abyste si ji všimli, protože jsem si původně myslel, jak to znám u nás, Brno, že jo, tam jezdí. Tramvaj na každém rohu, nebo tam uvidíte těch tramvají spoustu, ale tady v Dublinu je to prý jenom jedna linka. Takže se podívejte, tamhle ji vidíte. Takže i tu tramvaj v Dublinu jsme tady minuli a uviděli jsme ji, jak tady přejíždí. A je to taková rarita. No a jak už to tak vidím, tak ten střed toho Dublinu postupně opouštíme. Tady zase nějaké ty historické budovy nebo památky. Ten Dublin je taková náboženská nebo katolická, křesťanská země, takže je to tady takhle hodně zakořeněné. To náboženství, což my nejsme až takovým příznivcem nebo příznivci, ale tolerujeme to a nemáme k tomu žádný výhrady. Ať má každý svobodu vyznání, by se dalo takto jednoduše říct. A on si o tom potom taky každý tak udělá tu představu sám. Takže zase tady stojíme na křižovatce. Já jsem vždycky tak trošku, když jsme dlouho stáli, tam vzadu v autě se dělá trošku. Nějaká sranda. A vidíte, že ta autobusová doprava tady je rozšířená, na každém rohu nás mine nějaký ten autobus.
zprava, zleva, tady další v protisměru. A chtěl jsem říct, že jsem taky občas natočil tu kameru trošku bokem. Možná to tam za chvilku bude vidět. Uvidím. Dětem to už bylo trošku dlouhé, ta jízda, ale nás to bavilo. My jsme zase tak často tím Dublinem neprojížděli, jedeme tady poprvé takhle automobilem. Chodili jsme tam nějaké ty výpravy pěšky, ale tím autem to tady takhle je, jak to teď vidíte, jedu i já poprvé a koukám na ty možnosti, co tady jsou. A na ty domy, a vlastně je to taková všecko historická zástavba. Tady je vidět i ten semafor tamhle v dálce, co mu svítí červená, takže vlastně nestojíte přímo u semaforu. Ale čekáte na té křižovatce kousek dál, pak se to takhle všechno rozsvítí na zeleno. Takže je to tady trošku všechno jinak než u nás. Zase můžete sledovat, jak ty auta tam různě zabočují úplně jinak, než bychom já byl nebo byli zvyklí z toho řízení na druhé straně. Ale já myslím, že možná po čase by se to dalo na to zvyknout, že je to jenom otázka času, ale když jsem tady jenom na pár dní, tak člověk, než si vůbec na to zvykne, že je to všechno jinak, aspoň trošku, tak je to pro něj trošku problém. A já takhle, když tady tu jízdu sleduji, tak si říkám, ještě, že jsem to nechal řídit tu moji dceru a nechtěl jsem po ní, aby mě tady radila nebo říkala, jak mám co dělat. A já. A jak se tady mám pohybovat s tím autem, no? To by bylo hřišek asi, no. Ale hrozně mi to lákalo. Tak aspoň tady tahle ta malá ochutnávka toho řízení na opačné straně. No já si myslím, že už tamhle někde napravo v té dálce bude to moře za chvilku vidět. Takže tady projedeme ještě nějaký ten, projedeme nějakým tím mostem. Tady, když je to odděleno tím středovým pásem, tak
je ta jízda docela v pohodě, akorát si zase musíte zvyknout, že když tady jedete vlevo, tak jedete v tom pomalém pruhu. A naopak v tom pravém pruhu se jezdí rychleji, no. No ale počasí právě bylo dnes ideální a říkali jsme si tamhle, už je to vidět. Já jsem trošku zase natočil tu kameru tím směrem doprava, aby bylo vidět, no ale tak se tam dívám, že té vody tam v tom moři moc není. On je to tady takový zajímavý úkaz, že tam je takový příliv, odliv a když je ten odliv, tak to moře mnohdy úplně zmizí. Jo, to je dokonce nějaká sanitka nás minula. Takže uvidíme, jestli tam přijdeme, jestli tam vůbec nějaké to moře uvidíme. No tady jsme se za chvilku dotáhli na nějaký ten nákladní vůz. A to jsem... Nedávno také jel, v jednom videoblogu jsem tam dojel ten fekální vůz, což tady ten byl asi podobný, i když ten byl u nás v České republice a tenhle ten je tady v Irsku, což je trošku zeměpis v tom zeměpisném pojetí hodně rozdílné. No ale tamhle vpravo je vidět, že už je tam výhled a že tam určitě nějaké to moře musí být a že co nevidět, tam zabočíme a podíváme se. No, vidíte, že jízda, já jsem nedávno tady dělal takový nějaký videoblog řízení jednou rukou, nebo jestli je to problém, ale podívejte se, moje dcera to tady taky řídí jednou rukou. Ale ještě k tomu musí opačně, že jo, tou pravou. Já jsem zvyklý to řídit levou a ona to tady prostě bere normálně takhle a nemá s tím problém. Tak to je taky docela poznatek, což jsem nečekal. No, ale jak to říkám, už to bude dlouho trvat. My jsme se trošku zdrželi tady za tím nákladňákem, ale není kam spěchat. Projeli jsme tím Dublinem přes celý ten střed toho Dublinu a víte, že nám to netrvalo ani půl hodiny, takže ještě to chvilku ta kamera pojede a jakmile bude ta odbočka, tam navigace zase řekne, že máme odbočit, tak už budeme na místě. We'll be right back.
To nevím, co to je, kde se platíš, takový tyčinky, co to je? Tady je plno lidí tyčinky. No, a co to je? Já chytím na té boty, jdu k sebe na nohy. Boty, ty jsou špinavé? Ale dívej se, toto je černá, taková šedá. A tady taky šedá. A z té Itálie mám hnědý. To je co? To je co? Kluci, dáme si nahrát mušle. Dobrý? Jo, tady se vidíte. To znamená, že ta voda, Míšo, bývá až tady k těm šutům. Ani tady nefouká žádný vítr. Zatím. No dívej, tady jsou ty. Podívej, tady jsou ty varhánkované. Podívej, tady jsou ty varhánkované mušličky. Vidíš, jak jsme měli v Itálii? Takový jsou tady. Takže to je taková do šeda. Tahle je do šeda, tahle do hnědá.
To by jsme se mohli. Ale to počasí mi všechno. Tak říkám si, pak budou mysleli vaši, že tady je furt jako hezky. No. Vidíš, to těch přijedeme, tak máme všechno počasí. Jo, vzala. Snad u Maxovi. Zase chybí ho. To mnou mám jakýsi přijímý. Ještě mě chybí. Ještě mě chybí. Jaká ulovená. A toto ti dám do kapsy. Pojď, pojď já. Jestli k nám už. Tak. Tak se musíte dívat. No može. Jo. Vyzujte si boty a jenom kousek. Ale kousek. Kousek, vyhlím si kalhoty. Ne, tepláky. Tepláky. Vyhlím si je nahoru. Ne, to je studený. Ne, to je studený. Jo, to je tak studený. Mariško, můžeš to zkusit. Ne. Já jsem tady schválně nechal to moře šumět a nekomentoval jsem to. Tady jsem se díval, nějaký cyklista si tady dal kolo. Měl jsem obavu, zda to moře mu to kolo nezaplaví. To moře bylo před chvilkou úplně tam v dálce. A teď se podívejte, je tady hned za mnou. Neskutečný. To nečekal ten příliv. Je tak rychle. To je ještě před obědem. Ano. Ano, ano, a to byl závěr. My jsme tady šli k autu zbalit věci a podívejte se, jaké auto vedle parkovalo. Já jsem si tady těch aut všimnul ještě víc a tak vám tam nějaké natočím. Protože tady tuhle tu značku bych tady zrovna nečekal. Bye bye. Bye bye. Bye bye, dědo. A tady se podívejte, jdeme takhle po ulici. Je tam děda. Je tam děda. Bye bye. Bye bye. A jaké to auto tady zase nevidím. Tak ta značka je tady docela populární. A to jsme s ní nedávno jezdili a testovali. A já jsem tam tu značku prohlásil, jakože je ta značka
že se mně líbí. A byla tam diskuze. No ale Benovi jsme dovezli tu albitušku. Já jsem taky o ní natočil jeden takový krátký blok. Já jsem ji neznal, ale když mě ji předvedli a teď Benovi jsme tam nahráli i nějaké písničky v MP3, tak se mu to hrozně líbilo a tu tušku nosil neustále sebou a vůbec ji nechtěl dát z ruky. Takže se podívejte, měl i svoje sluchátka a já jsem se mu pořád chtěl, aby mě ji ukázal. Jedi do balon. A on ji nedal z ruky. Potom dokonce i Max, i když je takhle malej, tak tu tušku si oblíbil také. No ale já tady pokračuju, já vám tady ještě střihnu pár záběrů. Podívejte se, tady další značka. A koukal jsem tady na to, až mě pořád volali, abych to nenatáčel. Ale já jsem nemohl vám to tady neukázat. Takže další, tahle ta nádherná Dacia. No a tady ukázka toho patrového autobusu, který tady k nám jezdil. A tady zase jsem uviděl nějaký ten Duster, no tak já nevím, jako možná, že to tady je víc rozšířené než u nás. A to teda některé měli, tady jsem se díval, že to BMW vedle toho Hyundai je nějaké nedoceněné, malé, no, mně přišlo, tak jsem si to tak jenom tady na závěr dovolil, co jsem tam všechno zažil na konec toho filmu o tom Irsku, jak jsme jeli Dublinem a jak jsme byli u toho moře a jak jsme si to tady vůbec nádherně ten víkend užili. A zase se tady vracím zpátky a koukám na ty auta. Ale to by asi bylo pro dnešek všechno. Ještě jsem tady našel jeden takový zajímavý záběr, tak ho dám úplně na závěr. Pane, pozor! Ahoj! Ahoj!